Láska prochází motorem. To je ono. Všechno na tom autě je dokonalý. Na co myslíte, pánové? Kdyby ta kára byla moje, posadil bych dozadu psa a hned vyrazil. A manželka o tom ví? Neříkej to mi, že ne. Neřeknu ani slovo. Dámy jistě prominou. Každý se snaží připomenout si svý mládí. Dennyho Auťáky premiéra. Dnes ve 21.25 na Nova Action.